Už čtvrtá beseda v rámci cyklu Mosty mostu proběhla na Vysoké škole finanční a správní. Tentokrát byla zaměřena na téma, zda je možné sportem pomáhat dobrým věcem. Pořadatelé proto pozvali mimo jiné sportovního komentátora České televize Jakuba Bažanta s manželkou, kteří stojí za charitativním projektem Každý koš pomáhá. Právě ten byl ještě předtím představen studentům sportovních tříd gymnázií v Teplicích a v Mostě. V čem vlastně projekt spočívá? Jednou za rok se udělá sbírkové kolo a v těch zápasech každý bod, který dá domácí tým, zaplatí 110 korunami. No, takže 79 bodů krát 110 a máme příspěvek na charitu. Studenti pak velmi pozorně sledovali prezentaci tohoto charitativního projektu, ale i další témata besedy. Představila se i handicapovaná Dita Horchovská, která je prvním Čechem spolupracujícím na vývoji ovládání počítače hlasem. Já se k tomu dostala před 15 lety, kdy se můj zdravotní stav zhoršil a já už jsem byla schopná ovládat počítač tak jako doposud levou rukou. Večerní besedy se pak účastnili i Jakub Hora a Martin Kovařík z FK Teplice, žena roku Cesty za snem 2017, Tereza Bártová a další osobnosti. Právě výběr hostů besed považuje pořadatel cyklu za podstatný. Konkrétní téma poslední besedy, tedy sportování, které pomáhá charitě, mohli přítomní sportovci a další hosté podpořit velice dobře. Je to spíše v duchu tom, jak bychom i z jejich inspirací mohli pomoci dalšímu rozvoji směrem k té naší občanské společnosti a k lepším zítřkům na Mostecku, čili vzít si z toho příklad. Lze dodat, že přítomnost sportovní komentátorské hvězdy České televize byla jednoznačným obohacením společenského života v Mostě. Já myslím, že je to hrozně velký úspěch, když i moderátor právě České televize si najde prostor ve svém volném čase a navštíví město Most a nejenom na veřejné besedě, ale také se udělá čas na studenty. Čtvrtá beseda Mosty mostu tak určitě inspirovala a splnila tak svůj účel.